Ahoj děti, dnes se podíváme na stránku, kde Matýsek představuje číslo 8, takže tato stránka je nadepsaná 8 prázdný kruh a jako vždy začneme prvním cvičením. Vidím zde zadání, ano, přečteme si ho povídej nebo říkej a počítej. Tak nám tady v myšlenkové mapě Matýsek představuje to číslo 8. Podívám se nahoru za tou oranžovou šipkou a tady vidím 1, 2, 3, 4, 5 prstů na jedné ruce vstyčených a 1, 2, 3 na druhé. Takže dohromady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 prstů ukazují tyto dvě ruce. No a vlastně podobný je rozklad 5 a 3 je na dominové kartě, takže tady je také 8 teček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hodiny ukazují, no velká ručička je nahoru, takže to je celá hodina. A která celá hodina? No to poznáme podle malé ručičky, která ukazuje na osmičku. Takže tyto hodiny ukazují právě 8 hodin. No a jsme na číselné ose, kam ukazuje žlutá šipka. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Osmička vyznačená na číselné ose a stejný počet rychlý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jdeme za žlutou šipkou, jdeme do měšce a je zde, předpokládám, že 8 korun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A máme zde ještě jedny hodiny digitální, a na nich je 0800, čili také 8 hodin. Takže jsme si z různých úhlů představili číslo 8, no a vy se můžete kolem sebe podívat, jestli náhodou také máte kolem sebe něco, co představuje číslo 8.